Dobrý den děti, já vás zdravím z Domu dětí a mládeže v Kutné hoře. My bychom v tohleto dobu byli určitě u vás ve školce s naším jarním programem Uč se hrou, ale bohužel situace nám to opět nedovoluje, tak vás zdravím alespoň takhle na dálku. No a my si spolu budeme povídat o tom, jakéže máme roční období. Víte to někdo? Zkuste to na mě vykřiknout, určitě to víte. Poslouchá, máme určitě, určitě máme zimu? Nebo jaké máme roční období? Správně slyším, správně to říkáte, máme jaro. A teď se zamyslíme nad tím, co se na tom jaře všechno děje. Víte něco? Zkuste se přihlásit, paní učitelka někoho vyvolá, určitě tamhle někdo to ví, někdo to ví. Tak samozřejmě, co se nám děje na jaře? Rostou nám kytičky, rodí se nám mláďátka, pučí stromy a hlavně otepluje se nám a začíná hřát sluníčko a už se všichni těšíme do přírody. No a protože jsme si řekli, že se nám rodí ta mláďátka, tak já mám pro vás takový lehký kvíz. Budeme pouštět zvuky zvířátek a schválně, jestli uhodnete, jaké zvířátko to je. Ale nevykřikujte, vždycky se přihlašte a paní učitelka vyvolá toho, kdo byl nejrychlejší. Tak, soustřeďte se, Všichni jsme jako pěny, aby jsme ta zvířátka slyšeli. A jdeme na to první zvířátko. Víte? Poznali jste? Ano, správně, byla to kočka. Tak, a další zvířátko. Posloucháme, nastražíme uši. Jste? Kdo ví, co to bylo? No, byla to koza. Tak výborně. A další zvířátko. Tak schválně. Schválně. Ano, byla to kráva. A já přemýšlím, kolik zvířátek nám ještě zbývá. Tak zkusíme si poslechnout další. Máme tam ještě čtyři, poslouchejte. Tak to jste určitě všichni poznali. To byl koníček. Tak, a další zvíře? Tak, výborně. A tohle byla určitě ovečka. Tak, a máme další zvířátko. Tak, tohle bylo taky jednoduché, to určitě víte všichni, protože tohleto zvířátko většina z vás má doma. Tak, byl to správně, byl to Pejsek. Tak a poslední zvířátko. Určitě poznáte, zajímalo by mě, jestli někdo z vás tohleto zvířátko má ještě doma. Moji rodiče ho třeba mají a tohleto zvířátko nám dává co? Správně, vajíčka a je to slepička. Tak určitě jste všechna zvířátka posluchu uhádla, ale teď důležitější a náročnější věc, protože my jsme si říkali, že na jaře se rodí hlavně mláďátka. Tak zkuste, jestli si vzpomenete na ta zvířátka, která jsme slyšeli, napovím, že poslední byla slepička, a zkuste k tomu zvířátku vyjmenovat celou rodinu. Tak my to zkusíme s tou slepičkou. Takže, maminka je. Správně, slepice. Tatínek je. Výborně. Kohout. A mláďátko je. Správně. Kuřátko. Tak a jak skončí naše video, tak schválně kolik zvířátek si budete pamatovat, co jste slyšeli. A u každého zvířátka zkuste vyjmenovat celou rodinu, aby těm mláďátkům nebylo smutno a aby věděli, ke komu patří. A já mám pro vás další hru. Řekneme si několik Hádanek. A schválně, jestli uhádnete, co v nich se skrývá. Tak posloucháme. Trojdílná sukínka, bílá a malinká, nosí panenka, má jméno. Ano, sněženka. Další hádanka. Každý na to kouká, civí, na jaře se dějí divy. Rozkvete vždy jeden pán. Víte, který? No tulipán. Správně. A máme další hádanku. Kdo pak si kytičko, že si tak maličká? Uprostřed máš sluníčko, okolo bělička. Tak jaká pak kytička je maličká? Uprostřed má sluníčka, okolo bělička. Ano, správně, je to sedmikráska. A poslední hádanka. Kdo se dívá do zahrady? Kdo tě hřeje u vody? Kdo tě hlídá s kamarády? Zlatá koule z oblohy. Tak schválně, vykřikněte všichni na mě, jakou máme zlatou kouli na obloze. Teď! Ano, je to sluníčko. Tak, výborně. No a já mám pro vás připravené ještě obrázky kytiček, které budete poznávat. Ale nech se k tomu dostaneme, tak se společně naučíme jarní básničku s ukazováním. Takže připravte ručičky, nožičky a všechno a jdeme se naučit společně básničku. Jarní básnička s ukazováním Do zahrádky přišlo jaro, co pak se tam asi stalo? Rozkvetly nám kytičky, narcis, krokus, kočičky. Včelička k ním právě letí. Podívejte, tamhle děti! Máme za sebou krásnou jarní básničku, máme za sebou několik hádanek. A teď si ověříme, jestli pak jste dávali pozor. A zjistili jste a zapamatovali si hlavně názvy všech kytiček, které jsme si tam řekli. Já vám teď budu ukazovat obrázky, tady se budou objevovat, a vy budete říkat názvy kytičky, kterou poznáte. Když ji nepoznáte, tak vám určitě paní učitelka poradí. Tak jdeme na to, připravte se, soustřeďte se a první obrázek. Poznáte, co je to za kytičku? Chvilku vám dám na rozmyšlenou. Tak určitě někdo správně řekl, že je to sněženka. Další obrázek. Tam byla taková krásná hádanka na to. Nějaký pán to byl. Ano, správně je to tulipán. Tak, soustřeďte se na další obrázek. Poznáte. A správně je to sedmikráska. Další obrázek, vidíte, pořádně si prohlédněte, to je taková trošku těžší kytička a ano, je to narcis. No a další, víme, typický jarní kytička, ano, jsou to krokusy. A poslední ta bude určitě jednoduchá, protože to určitě vždycky na všichni máte doma a čekáte, až vám vykvete. Tak schválně, dívejte se na obrázek, zaostřete očka a vykřikněte všichni nahlas. Ano, jsou to kočičky. Takže jsme si zopakovali typické jarní kytičky, zaspívali jsme si písničku, řekli říkanku, takže přejeme krásné jaro a brzy doufáme se budeme těšit na viděnou. Ahoj.